Vítejte u dnešního témata. Podíváme se podrobněji na pravidla pro venkovní reklamu v Ostravě. Máme k tomu nařízení města číslo 22 020 a taky manuál Ostrava 360. Chtěli bychom si rozebrat, co to vlastně znamená v praxi. No, hlavně pro podnikatele. Přesně tak. Ono to není tak, že by město chtělo reklamu úplně zakázat. To vůbec ne. Spíš jde o snahu, řekněme, kultivovat veřejný prostor, dát tomu nějaká pravidla. Jasně. Bojuje se proti tomu, co známe jako vizuální smog, prostě ta záplava nevkusné, agresivní reklamy, která zahlcuje ulice a kazí dojem z města. To znám. Takže Ostrava 360 a to nařízení mají být nástrojem, jak udělat prostředí přehlednější, hezčí. Je to trend i jinde. Města si víc všímají kvality toho prostoru. Dobře, pojďme tedy na ty konkrétní věci. Co přesně se teď v některých částech Ostravy nesmí? Kde jsou ta pravidla jako nejpřísnější? No, ta nejpřísnější pravidla, která stanovuje to nařízení 2020, tak ta platí ve vymezených lokalitách. Jsou to hlavně památkové zóny. Třeba centrum. Ano, historická jádra. Moravská Ostrava, Přívoz, Vítkovice, Poruba a pak taky desítky konkrétních ulic a náměstí. Třeba hlavní třída, nádražní 28. října a další. Přesná mapa je mimochodem online. Aha. A v těchto oblastech je zakázáno umísťovat reklamu mimo provozovnu určitými způsoby. Tedy pokud nejde o reklamní zařízení povolené podle stavebního zákona, to se týká spíš těch větších, pevných konstrukcí, co už stejně potřebují povolení. Rozumím. Takže konkrétně se nesmí vylepovat plakáty nebo dávat polepy a plachty na městský mobiliář. Lavičky, koše, sloupy, ale i mosty, ploty a tak. To dává smysl. Dále, používat velkoplošné reklamy na markýzách a slunečnicích. Malá loga na těch voláncích, to je výjimka, tam můžou být. Pak taky vyvěšovat vlajky a prapory jinde než na oficiálních stožářích. Nebo instalovat reklamní balony, nebo ty banery přes ulici. Jasně, ty plakáty na sloupech, to je klasika. Ale co třeba ty velké polepy výloh? Nebo malé reklamní stojany před obchody? Ty áčka, ty jsou taky nějak omezené. Ano, i na ty nařízení pamatuje. Vnější polepy výloh, tak ty nesmí přesáhnout 1/3 plochy toho skla. Jen třetinu? Přesně. A navíc jsou omezené i barvy, takže žádné reflexní nebo fluorescenční folie. Zakázaná jsou taky malá reklamní zařízení do 0,6 metru čtverečního. To jsou ty různé stojánky. Aha. Výjimkou jsou ta přenosná áčka, která můžou stát přímo před provozovnou, ale pozor, i na to je potřeba povolení ke zvláštnímu užívání komunikace a to často znamená i poplatek. Takže ani áčko není jen tak. Přesně. A ještě jedna věc. Zákaz parkování vozidel, která jsou primárně upravená jako reklamní nosič. Prostě pojízdní billboard. Dobře, takže ten seznam zákazů je celkem dlouhý. Míří na ty nejkřiklavější věci. Ale město asi nechce jen zakazovat. Jak tedy vypadá ta dobrá, ta žádoucí reklama podle manuálu Ostrava 3.6? Co si z něj má podnikatel vzít? Ten manuál Ostrava 3.6 dává docela jasná doporučení. Základní myšlenka je méně je více. Jednoduchost. Ano. Jedna provozovna by měla mít jeden hlavní identifikační prvek, třeba nápis nad vchodem nebo nějakou decentní výstrč. Neměly by se zbytečně kombinovat různé typy. Další klíčový princip je respekt k architektuře. Takže žádné obří plastové cedule na starém domě? Přesně tak. Reklama nesmí zakrývat zdobné prvky fasády, její velikost, materiál. I to písmo by měly odpovídat charakteru toho domu. Jinak bude vypadat označení obchodu v historickém centru a jinak na moderní budově, že jo? To zní logicky. Důležitá je taky čitelnost a jednoduchost. Minimum textu, kvalitní, dobře čitelný font, dostatek volného prostoru kolem nápisu. U barev se doporučují maximálně 2, které ladí s fasádou a opět nic reflexního nebo křiklavého. A ty výlohy? Výlohy by měly ideálně propojovat interiér s ulicí, neměly by být úplně zalepené. Ten polep maximálně do 1/3 plochy a nejlépe zevnitř. Aha, zevnitř. Jo. Třeba kavárna s čistou výlohou, kde vidíte dovnitř a s elegantním nápisem nad vchodem, ta působí mnohem líp než nějaké bistro, co má přes celou výlohu křiklavý polep s fotkami jídel a výčtem všeho možného. V tom manuálu je spousta příkladů, dobrých i špatných.
A co ty zmíněné výstrče nebo osvětlení? Jsou tam taky nějaká pravidla? Ano, výstrče by měly být spíš subtilní. Manuál doporučuje maximální rozměr tak 0,8 x 0,8 metru. A pokud je na domě víc provozoven, měly by mít jednotný design. To je zajímavé. A důležité je i umístění minimálně 2,2 metru nad chodníkem, aby se o to nikdo neuhodil. Osvětlení reklamy má být taky decentní, ideálně nasvícení toho nápisu, ne blikající nebo bodová světla, co oslňují. Celkově ten manuál vlastně zdůrazňuje profesionalitu, doporučuje se nechat si návrh udělat od grafika nebo architekta. Dobře, dejme tomu, že mám obchod v centru Ostravy. Co mám teď prakticky udělat, abych si ověřila, že mám všechno v pořádku a případně to napravila? Kam se mám obrátit? No, první krok je podívat se, jestli ta provozovna vůbec leží v té regulované oblasti. Ta mapka je součástí online manuálu i toho nařízení. Takže první krok je mapa. Přesně. Druhý krok je stáhnout si ten manuál Ostrava 360 z webu www.ostrava360.cz. Tam je všechno podrobně vysvětleno i s těmi obrázky, s těmi příklady. A když si nebudu jistá? No, pokud si nejste jistí nebo plánujete novou reklamu, určitě je dobré to konzultovat. Můžete se obrátit na příslušný stavební úřad, podle toho, kde ta provozovna je. Pokud jste v památkové zóně, tak je navíc potřeba získat závazné stanovisko od památkářů z magistrátu. Aha, památkáři. Ano. A pro nějaké obecné dotazy pak funguje e-mailová adresa reklama@ostrava.cz. A co se stane, když nařízení ignoruji nebo mám reklamu, která prostě nevyhovuje? Jaké hrozí postihy a kdo to vlastně kontroluje? Tak nařízení platí už od roku 2020. A ta přechodná období, kdy se měla nevyhovující reklama odstranit, tak ta skončila na konci let 2020 a 2021. Takže ta pravidla už jsou plně v účinnosti. Už to běží naplevo. Ano. Porušení nařízení je přestupkem a může být sankcionováno pokutou podle zákona o regulaci reklamy nebo zákona o obcích. Kontrolu pak dělají pracovníci úřadu městských obvodů nebo magistrátu, no a případně i městská policie. Chápu. Takže když to shrnu, cílem je vizuálně čistější, přehlednější město. Pro podnikatele to znamená podívat se na pravidla pro jejich lokalitu, prostudovat manuál a případně se poradit s úřady, aby se vyhnuli problémům. Přesně tak. Nejde o nějakou šikanu podnikatelů, ale o kultivaci prostředí, ze které můžou nakonec těžit všichni. Víte, dobře navržená a vkusná prezentace provozovny může být paradoxně mnohem účinnější reklamou než ta největší a nejkřiklavější. To je pravda. Může lépe komunikovat kvalitu a hodnotu té značky. Děkujeme za tohle objasnění pravidel pro reklamu v Ostravě. A možná stojí za zamyšlení, jestli investice do promyšleného designu není nakonec pro podnikání přínosnější, než snaha za každou cenu překřičet okolí. Tím pro dnešek končíme.